Dobrý den, vážení přátelé výtvarného umění. Dovolte, abych vás i já jako kurátor Galerie Zahradní dům přivítal na výstavě magistra Romana Křeliny. Roman Křelina je absolventem katedry výtvarné výchovy Pařížské fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem a zde se představuje se svou tvorbou z posledních let. Jako kurátor jsem se zaměřil na několik oblastí, které jsou Romanovi vlastní, a to figurální tvorba, buď lidská nebo zvířecí, abstraktní tvorba, která nám zahrnuje hlavně přírodní detaily i přírodní celky, a hlavně jsme se zaměřili na jeho velice agresivní barevnost, kdy nám díky nasvětlení vyniká barevná nadsázka jeho kompozic, ať už se týká jakéhokoliv tématu. Tento autor, jak můžeme vidět, tak se zabývá barevnou nadsázkou, což znamená, že si hraje s různými barvami. Tyto obrazy byly inspirovány přírodou. Jak můžeme vidět, toto je například inspirované stromy a listím. Tyto obrazy vznikly například tím způsobem, že si autor položil plátno na zem, nechal prosvítit větve stromu a tím si hrál se světlem a stínem. Vzhledem k tomu, že tento autor je pedagog, tak tyto obrazy můžeme přiblížit dětem na prvním stupni a můžeme zde vidět i hru s liniemi. Tato díla jsou založena na skutečnosti, jsou inspirované, jak jsem říkala, přírodou, ale zároveň můžeme vidět, že tyto obrazy jdou i do abstraktna, což může pro žáky být velice přínosné, protože dle mé zkušenosti se na prvním stupni základní školy s abstrakcí moc nepracuje a žákům to může pomoci i v jejich kritickém myšlení a pohledu na jejich vlastní díla, kdy vlastně jejich díla nepřipomínají často skutečnost, kort v tom mladém věku.